stanice, hlavní příjezd počíná s hodinou 35, který dále pokračuje osmou právě do Čelce, bonusové přibůstky asi 50 minut do domu. Upozorňuje na cestující, že odnášení do rozpočtování se vyvěřilo výborům studentů, je pokračováno základová hodinu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 88 43 osobní společnosti Českého dráhy ze směru Berlín, který dále pokračuje ve směru Český druh, přijíždí na potřebné vstupiště v jižní část. Nepřidržujte se ke kolej, na které vyjíždí vlak stanice Praha hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 88 43 osobní společnosti České dráhy ze směru Berlín, pravidelný příjezd do 14 hodiny v Berlínsku, přijede třetí nástupiště v jižní část. Vlak dále pokračuje ve směru Český druh, pravidelný provoz do 14 hodiny v Berlínsku. Osobní vlak číslo 88 44 je osobní společnosti České dráhy ve směru Kášteň, Berlín, pravidelný provoz do 14 hodiny 21 minuty od druhého nástupiště v jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlaky připraven k odjezdu. Vážení cestující, anulování se na zpoždění na rychlý 868 světá užití per kilometrnáct společnosti České dráhy ze směru Brása. Pravidelný příjezd do 14 hodiny 19 minut, bonusové příjezdy asi 20 minut a hodin. Upozorňuji na cestující, že odnášení vlak zpoždění se může změnit. Vlaky opoždění z důvodu výroky nehodí. Vážení cestující, pamatování se na zpoždění vlaku. Mezistátní vlaku se vlaku číslo 116 Silesia jedna společnosti České dráhy ze směru Vaša a Spadina, pravidelný příjezd do 13 hodin 50 minut, bonusové příjezdy asi 60 minut a hodin. Upozorňuji na cestující, že odnášení do vás každodenní se může změnit. Vlaky opožděny z důvodu výroku na vrča. Train delay announcement. The international EuroCity train number 116 Silesia One, the company just arrived from Warsaw, Slovakia, scheduled for departure at 1:52 p.m. It's about 60 minutes late on arrival. Please note that the last delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Společnosti České dráhy ze směru Budapešť Liberty Alba. Pravidelný příjezd do 14 hodin 42 minuty, bonusové příjezdy asi 30 minut a hodin. Upozorňuji na cestující, že odnášení do vás podělení se může změnit. Vlaky opožděny z důvodu výroky na vrátí. Train delay announcement. The international EuroCity train number 286 Algaria the company just arrived from Budapest, Rigaki, Panorama. Scheduled departure at 2:42 p.m. is about 30 minutes late on arrival. Please note that the last delay can change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. My name is společnosti České dráhy ve směru Kamenu, pravidelný odjezd do 14 hodin 25 minut, bonusové odjezdy asi 25 minut a hodin. Upozorňuji na cestující, že odnášení do vás podělení se může změnit. Příčinou zpoždění je obrat soupravy od zpožděného vlaku. Není delay announcement. The intercity train number 511 Ostrava. The company just arrived to Berlin scheduled departure at 2:25 p.m. is about 25 minutes late on departure.
Že o naši
Společnosti České dráhy,
Tak to je to, co tam na čáci, to všechno, co se skučí do kola.